Už krade. Haha, jak krade. Podívejte se, jak krade. No, to je straka zlodějka. Viď, Rózy? Hele, už to zase bere. Ha. To je pořádný číslo velké a už to nese. Všechno nám krade. Všechno najdu normálně, i malou žičku to odnese. Všechno. Je to takový velký číslo. Naše. No. Baví ho to, už to odnes. No jo, tak to je celý von. To je celý von. Takhle krade naše straka. Všechno, co přijde pod zobák. Margita Stehlíková.